My jsme rádi za ten bod, že jsme to dokázali dotáhnout, vyrovnat a je to škoda takhle prohrát, měli jsme dobrou sérii, myslím si, že jsme nehráli špatně, ale bohužel individuální chybama, dneska jsme se srazili sami a nevyužili jsme přesilovky, spoustu přesilovek, které jsme měli a to možná nás stalo velký zápas. No. Přesilovky nám až tak nejdu v poslední době, takže snažíme se na tom pracovat, hovoríme o tom, takže je to škoda, že jsme nevyužili nějakou přesilovku ještě a samozřejmě vyzeralo by to jinak. Asi se jim na nás daří, no. Letos nás prostě přehráli, nebo přehráli, vyhráli v každém zápase a máme na ně trošku smůlu. A jak říkám, je to škoda, měli jsme to dobře rozehráný, hráli jsme dobře a vlastníma chybou jsme se srazili dolů. No. Trošku zvláštní samozřejmě, tak člověk se dívá na led a je tam, všichni ostatní jsou v černých dresech, takže je to trošku jiný, ale mě osobně se líbí a jsou moc pěkný, takže já bych si určitě rád nechal. Jasné, že se nám líbí a vlastně celý zápas chodili aj na kocké videa o spartianské historii, čiže jsme to pozerali a samozřejmě nás to těší a jsme rádi, že si to můžeme takto připomenout.